V pondělí 4. ledna 2021 zemřela po krátké nemoci ve věku 79 let držitelka ceny města Vsetína za rok 2017 paní Blanka Andělová. Paní Andělová neunavně pracovala v Českém svazu bojovníků za svobodu, ale i v tělovýchovné jednotě Slovan a dalších neziskových organizacích. Zapojila se také do tvorby publikací připomínajících odboj na Valašsku či historie sídliště Ohrada. Byla i dlouholetou členkou Komise Sboru pro občanské záležitosti Rady města Vsetína. Až do svých posledních dnů byla plná vitality a stále se zapojovala do veřejného života. Čest její památce.